Je tady letní vydání magazínu TV Martin, kde si připomeneme nejlepší momenty martinovských slavností a ukážeme si záběry z akcí, které proběhly v uplynulých týdnech v Martinově. Vítejte! Letní měsíce lákají k výletům do okolí. V Martinově máme velkou výhodu, protože příroda začíná prakticky hned za hranicemi městského obvodu. Tentokrát se zaměříme na výlety na kole. Pokud nemáte moc času a nechcete se při jízdě opékat na slunci, můžete vyrazit do sousední Plesné. Trasa vede přes pole a dál z velké části lesem. Na konci vás může čekat odměna v tamní kavárně. Pokud toužíte po osvěžujícím koupání, můžete vyrazit okolo řeky Opavy až k nově zrekonstruovaným plážím Hlučínské Štěrkovny. Na trase je i možnost občerstvení, je ale nutné počítat s větším provozem. A ti odvážnější si můžou trasu prodloužit až do Opavy. Užijete si novou část zrekonstruované cyklostezky okolo Štěrkovny, ptačí rezervaci, rybníky, krásné výhledy nebo zámky v Dolním Benešově, Kravařích a Velkých Hošticích. Cesta do Opavy trvá přibližně 2 hodiny a není fyzicky náročná. Jarní úklid našeho obvodu letos připadl na 13. duben. Skupinky dobrovolníků se sešly před radnicí, kde si vyzvedly rukavice, pytle na odpadky a něco na posilněnou, aby pak vyrazili vyčistit okolí od nahromaděného nepořádku. V rámci akce Ukliďme Martinov lidé naplnili odpadky 50 pytlů a z okolní přírody zmizelo i několik pneumatik. Odměnou pak bylo společné opékání na zahradě mateřské školy. Martinovský Červený kříž uspořádal v budově hasičské zbrojnice na jaře hned 2 besedy. Na první zaplnili návštěvníci společenský sál, aby se dozvěděli víc o zásadách první pomoci. Lektorka Alžběta Hrabovská popsala práci záchranářů na tísňové lince a vyvrátila i některé mýty o umělém dýchání. Na dalším setkání pak bylinář Karel Steinberger přiblížil účinky bylin, které rostou běžně v našem nejbližším okolí. Zájemce od návštěvy besed neodradilo ani hezké počasí. Na letošní rok připadlo jubilejní 30. Babeto Ride. Na třídenní pouť tentokrát vyrazilo 27 účastníků. Babeto Ride je společenská akce, která je organizovaná pod záštitou dobrovolných hasičů Martinov. Celá akce byla založena 8 kamarády z Martinova, kteří na strojích Babeta vyrazili do Jánských koupelí. Akce měla obrovský úspěch, velice se jim líbila a od té doby se traduje její historie. Bohužel někteří z těch zakládajících členů už nejsou mezi námi. Nicméně jejich stroje i vzpomínka na ně zůstává v našich srdcích a doprovází nás na každé další akci. Pánská jízda odstartovala tradičně od budovy radnice a jezdce na trase na Šumpersko doprovázelo i slunečné počasí. Letos jsme zamířili do Velkých Losin. Akce se velmi zdařila, byla to bezmála 120-kilometrová trasa, kterou jejich 27 účastníků, z toho 21, absolvovalo na babetách. 25. dubna si představitelé městského obvodu a místních spolků připomněli výročí osvobození Martinova. Během slavnostního aktu připomněla starostka Jolana Kavalková důležité historické momenty. Následovalo kladení věnců na počest padlých vojáků, kteří se podíleli na osvobození Martinova. Květen patřil tradičně májovým oslavám. Svou májku vztyčili dobrovolní hasiči i martinovští sokoly, kteří akci spojili s tradičním pálením čarodějnic. Kácení a oslavy dětského dne na přelomu května a června doprovodili dešťové přehánky. Sokoly akci obohatili o dětský indiánský den a aukci májky. Hasiči o den později lákali na každoroční vaječinu, na které letos padl rekordní počet vajec. V prostoru mezi petangovým hřištěm a hasičskou zbrojnicí vyrostly nové toalety. Sloužit mají hlavně hasičům a hráčům petangu. Toalety se sociálním zařízením budou v provozu i v době konání vybraných společenských akcí na louce. Fungovat budou od jara do podzimu. Třetí ročník martinovských slavností s oslavou 600 let městského obvodu Martinov přinesl rekordní účast i jedno překvapení. Program odstartoval o 1:30 odpoledne vystoupením dětí z mateřské školy a veselým cirkusem kouzelnice Radany.
V 15 hodin předvedl svou komentovanou show jezdec Libor Podmol. Ostravský rodák a mistr světa ve freestyle motocrossu předvedl v Martinově své nejlepší kousky. Poté se v doprovodu svatého Martina na bílém koni zúčastnil křtu dvou nových publikací. První z nich obsahuje všechna vydání čtvrtletníku Martin od prvního čísla po loňský rok a druhá mapuje historii komunálních voleb na území Martinova. Knihy si můžete koupit na radnici, veškerá vydání zpravodaje Martin za 350 korun a historii komunální voleb za 150 korun. Martinovské slavnosti nabídly i dosud největší porci muziky. Dorazili slovenští Desmod, zpěvačka Debbie, rock'n'roll band Marcela Woodmana, cymbálová muzika Veselky a kapela Mr. Day. Letošních oslav 600. výročí vzniku Martinova se zúčastnilo rekordní počet lidí. Odhadujeme, že v průběhu dne mohlo navštívit tuto akci více jak 3000 lidí. Můj osobní dík patří všem, kteří se jakýmkoliv způsobem podíleli na organizaci a průběhu celé této akce. Překvapením pro všechny bylo představení narozeninového martinovského songu. Na jehož podobě se z velké části podílela umělá inteligence. Oh, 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 Martinov, go, go, go. Tančíme, kalíme, spolu se bavíme. Písnička se stala součástí shrnujícího videa, které i díky ní zaznamenalo během pár hodin tisíce přehrání na sociálních sítích a k vidění je na facebookovém, instagramovém nebo youtubeovém profilu Martinova. Letošní ročník martinovských slavností je za námi a už teď pro vás připravujeme další. Užijte si léto a u příštího vydání magazínu TV Martin na viděnou.